to je povídání o té zahradě, tady je pan architekt. Ukaž. Tady je pan architekt. Ukažte. Tady jsem teď zapomněla, jak se jmenuje, ale jmenuje se, to tady mám napsaný, Zdeněk Sendler. Ve druhém díle nového seriálu Národního pedagogického institutu České republiky o školních zahradách jsme natáčeli v církevní základní škole logopedické Don Bosco. Jejich útulná a hravá školní a internátní zahrada je ukrytá pod vzrostlými stromy uprostřed pražského sídliště v Bohnicích. Zahrada Dona Bosca nabízí velmi širokou škálu aktivit, je velmi pestrá pro to, co se na ní dá s dětma dělat. Součástí zahrady jsou věci celkem očekávatelné, jako třeba multifunkční sportovní hřiště a záhonky s ovocem a zeleninou. Zahrada zároveň působí také terapeuticky, proto je tady spousta průlezek, hříček a vlastně takových pomůcek, někdy až kompenzačních pomůcek, které právě napomáhají rozvoji řeči u dětí. A my se na ní teď podíváme pěkně zblízka. Zahradu dopoledne využívají paní učitelky na výuku, když je hezky, odpoledne družina a mateřinka. Na ty čtverce vám dám 5 věcí, mám tady medvídka. A pak, když přijdou naše děti, protože ty už jsou starší, tak my až do večera a my jsme tady třeba fakt až do 7:30, než jdeme nahoru a učíme se tady veškerou přípravu, tady děláme logopedy, tady děláme. A děti to tady milujou a když můžou jít ven, tak to je úplně nejvíc. A dokonce teda i zapomenou na mobily, odloží mobily a sportujou, což mi připadá úplně fajn, protože děti vůbec nesportujou. Máš na tuhle zahradu? Mám. A proč? Protože tady jsem s kamarádama a jsme tady jako všichni jako jedna rodina. Školní zahrada je unikátní díky promyšleným stavbám pro lézaček a herních prvků z dílny umělecké skupiny Strašné dítě. My vám ukážeme, jak fungují. Děti se trefují do pusinek a mají různé úkoly. Polina, tak zkus. Velký už musí vymýšlet podstatná jména třeba, nebo kde je ta samohláska na konci, uprostřed. Tak zkus. Výborně. Super. Krása. Když děláme logopedii s nima venku a potřebujeme, aby viděli, jak otvírají pusu, aby viděli, jak mají jazyk, aby jim nevypadával, tak to trénujeme. Zkus přicvaknout, foukej. Pořádně. Tak. A dechové cvičení jsou pro děti strašně důležitý. Takže tam se pořád pracuje na tom, aby měl velkou kapacitu, aby uměl s tím dechem hospodařit. A já mám astma. A ty máš astma. A hezky jsi to rozfoukal. Život na zdejší zahradě není jen o basketu nebo o logopedických cvičeních. Děti jsou aktivně přítomné u celého řetězce činností a dějů, které se zahradou souvisí. Takže ty si dal normálně semínko a pak jsi utrhl řetvičku? Jo. Jaká byla? Dobrá. Plejí, stříhají, sází, sklízí. Výborně. A sklizené dokonce sami s malou pomocí vychovatelek dokážou i zpracovat. Těsto si děláme sami lískový. Všechno, bublaninu, šťávy. Vína, hodně vína. Tak je to tohle víno, dobrý. Kde jsi to koupil? Tady, zadarmo, na naší zahradě. Tato zahrada má ještě jednu exkluzivní atrakci, která dětem dělá obrovskou radost a také nenásilnou formou učí spoustu užitečných věcí. Paní vychovatelky si všimly, že děti často mluví o tom, že by chtěli mít nějaké zvíře. Protože ale větší část týdne tráví na internátu, pořízení domácího mazlíčka se většinou nekoná. Tak jsme se rozhodli, že pořídíme dětem psa. Pejsek je vycvičený na terapii typu aktivní kanisterapie. To znamená, že není to pes, který by se s nima válel někde v posteli a nahříval je a podobně. Nero tak dětem mimo jiné pomáhá s rozvojem jemné a hrubé motoriky. Co pes podleze, přeskočí, zvládne i dítě. V těch povelech jsou často ty hlásky, kterými právě ty děti učíme. Takže je tam měkčení, sedni, lehni. Nero, sedni. Ano. Pomáhá nám to v logopedii. Můžeš. Pes je výborný motivační prvek pro práci, pro zábavu, pro cokoliv. A dítě, který pracuje s tím psem, tak si ani nemyslí, že pracuje, myslí si, že se s tím psem hraje a vlastně to, že dělá to, co my potřebujeme, vůbec neví.
Co jsi to přines, ten není tvůj? Tak je to váš pes, řekněte mi o něm něco. Jo, zlobí a štěká papa trávu a klasky. A co s ním nejradši děláte? Cvičíme. Cvičíme. Pomalu, pomalu. Děti ze základní školy Dona Boska po tady tom odpoledni, co jsme s nima strávili, tak na nás působili velmi uvolněně, přirozeně, vlastně snažili se s námi komunikovat, i když jsme přišli jako cizí lidé zvenčí. Paní učitelky, které s dětmi pracují, tak vlastně nám potvrdili, že čím víc dětmi tráví času venku, tak tím více odbourává nějakého takového toho nahromaděného stresu a tím pádem se odbourávají i logopedické problémy u dětí a oni vlastně tady venku na vzduchu komunikují přirozeně a spontánně. Ještě pořád váháte s venkovní výukou? Budete sami překvapeni, kolik dobrého to do vztahu mezi žáky a učiteli i do samotného učebního procesu přinese. Na jaře nashledanou!